Pada Bůh. Mně se to rýmovalo. Uch. Já jsem Bůh, Můh. Uch, Bůh. A dej si kůh. Netoč na mě paparazzi, prosím, ne. A píču, já ti porozvíju. Už máš jak cigán v tom, vole, ale si to netočit nebudu. Natočil Starman, divoký. A já jsem Bůh. Konnichiwa. A natoč tady toto, tady ten penis. Ne. Píču! Já už půjdu, já jsem řekl Martin, že bude... Teďka já. Tak já volím ho. Jsi tam půjdu, vlastně padnu. Jdi s tím někam, vole, nesledím.